Já jsem rád, že jeden z Čechů stojí ve vedení Evropského parlamentu a že jsme vidět a panu Roučkovi jeho úspěch přeji. Je třeba na to pohlížet všechno rezervovaně. Funkce místopředsedy jednoho z 15 místopředsedů Evropského parlamentu zdaleka není funkcí, která by měla nějaký velký politický vliv. Je to spíš technická funkce, ale je dobře, že Čech je v Evropském parlamentu vidět a já věřím, že pan Rouček svoji povinnost splní a neudělá České republice ostudu, tak jako ji neudělal Miroslav Ouský.